130 kg zeleniny, 65 kg másla, 60 litrů smetany. Takové množství ingrediencí padlo na přípravu tradiční primátorské rybí polévky tady na Staroměstském náměstí. Změna nastala v tom, že my vlastně rozléváme polévku letos dvakrát, to je v neděli 23. prosince na poslední adventní neděli a také v pondělí 24. prosince na Štědrý den. Dnes rozlévá pan primátor Zdeněk Hřib se svým týmem a kromě toho, že nabízí tradiční rybí polévku, tak nabízí také tradičního kubu. Ta vánoční atmosféra tady na Staroměstském náměstí je určitě vidět i cítit. I teď tady voní ta rybí polévka, takže já myslím, že je to super. Kuchaři navařili na 4000 porcí rybí polévky a přímo na Staroměstském náměstí ji společně s primátorem nalévali radní hlavního města. Myslím, že to je hezký zvyk dávat polívku zdarma, zvlášť když se může dát někomu, kdo na ní normálně nemá. Myslím, že to je symbolické gesto, které za mě znamená, že se budeme starat o to, aby lidé si mohli všichni koupit jídlo, aby na něj zkrátka měli peníze, aby nikdo nezůstával o hladu. Já si to užívám, mě se takhle akce líbí a myslím si, že to k těm Vánocům patří a za tento zvyk jsem velice rád, že a že v něm pokračujeme jako nová rada. Ochutnat vánoční speciality přišly stovky lidí. Já jsem ochutnal polévku a já sem chodím teda pravidelně, až my to doma neděláme. Ochutnala jsem houbovýho kubu a je opravdu výborný. Není slaný, dobře okořeněný, opravdu akorát, fakt jako je výborný. Jak vám chutná polévka? Polévka je 100% velmi dobrá, velmi kvalitná. To znamená, že ekonomika Prahy je v dobré kondici. Já jsem v životě nejedla kubu, my na Moravě to moc neznáme. Tak jsem si ho teďka dala, fakt je dobrý. Ochutnáte i rybí polévku? Tu jsem už ochutnala, ta je taky vynikající. Ochutnal jsem polívku, chtěla by víc muškátového oříšku, ale jinak je OK. Vánoční trhy na Staroměstském náměstí potrvají až do 6. ledna a na návštěvníky bude i nadále čekat pestrý kulturní program. Lukáš Kubat, Televize Praha.